Nazdar, spustil jsem Hero Hero, sice mi to trvalo o týden později, ale spustil jsem to. Co tam najdeš? Najdeš tam to, jak začít podnikat, jak začít vydělávat tím 3D tiskem. Všechno vám tam řeknu, mám to rozdělený do sérií, takže každý týden bude vycházet nový video a bude tam kompletně o tom i můj příběh, jak jsem začínal podnikat a moje faily a všechno, na co si dát pozor v tom podnikání a samozřejmě jak u toho neskrachovat. Aktuálně tam najdeš dvě videa, jsou to základní videa a jsou to videa o tom, jak sehnat první zákazníky a jak si nacenit 3D tisk. To jsou dvě základní videa, s tím už začneš vydělávat. Odkaz na Hero Hero najdeš buď u mě na profilu, anebo v odkazu videa. Tak jo, uvidíme se tam a nazdar.